Přátelé, dobrý den, mé jméno je Libor Vák a jsem realitní investor a konzultant. A do dnešního podcastu přijala pozvání legenda všech legend, Honza Milfight, coach, mentor, strateg, businessman, zároveň bývalý viceprezident Microsoftu pro Evropu a taky autor knih Pozitivní lídr a odemykání dětského potenciálu. Libore, ahoj, já tě musím opravit, já jsem byl prezident dokonce. Ty jsi Evropu. byl prezident. 8 let, ano. Jsem takže byl více prezident pro EMEA předtím a potom jsem byl prezident. Takže přátelé, foupá hned na začátku tady. Ne, to není vůbec foupá, je v pohodě. Tady je vidět, že je to všechno natáčeno spontánně, není časně, to připraveno časně. a vychází to z nás. Honzo, já jsem si tě pozval do tohohle povídání z jednoho prostého důvodu. Já jsem realitní investor, ve volném čase mentoruji v zásadě dneska už stovky klientů. Hmm. Jsou to kluci, kterým je 18-20 let, jsou na vejšce, jsou to biznismeni, kteří prodají svoji fabriku, přijdou za mnou s velkým množstvím peněz. A všichni ti lidi nebo většina těch mých klientů má jeden problém a jeden společný jmenovatel, a to je hlava. Je hmm. to nějaký strach, předsudky typu. Nemám dost peněz, jsem mladý starý, nevědnám to, to by to, to prodají, mě to neprodají, banka mi nepůjčí, nemám našetřen dost peněz. A já už jsem si řekl, a dost. Tady je potřeba, aby to někdo vysvětlil, proč ta hlava je tak důležitá. Tak Honzo, já ti předávám slovo a povídej. No, je to tak, protože naše mysl obecně a myšlenky konkrétně nás buď můžou posouvat k nějakému cíli, anebo naopak uh, nás vzdalovat od toho cíle. Jo? Protože buď řídíme my mysl, anebo naše mysl řídí nás. A říká, proč to takhle je? Každý z nás, já, ty, prostě všichni, máme v hlavě, v mozku takový. Dvě osoby, které se perou, nebo, nebo dva charaktery. A je to opice, a je to profesor, v podstatě by se dalo říct. A ta opice je hodně stará, ono to nejopice, opice, ale ta část mozku se chová jako opice, že skáče z jedné věci na druhou, je rychlá poměrně a jejím jediným cílem je naše přežití. Takže ta opice. Nerozlišuje, jestli je něco pravda nebo ne, prostě všechno berou jako fakt a nezajímá jí tvůj úspěch, jestli koupíš nějaký nový domy, rozvedeš nějaký biznis, to jí nezajímá. Tu zajímá jenom přežití. A nerozlišuje, jestli ta věc je pravda nebo ne. Prostě cokoliv by ti mohlo v úvozovkách ublížit, tak říká, tohle to se může stát, tohle to se může stát. A 99% věcí, které ta opice dneska říká, tak jsou totální nesmysly. A teďka, jak se ta opice tady vzala? Když naši předkové lovili, tak vlastně, mu se říká amygdala, ty opice, to je taková fazolka tady vzadu v mozku, tak ta opice jim říkala, ta fazolka jim říkala, když máš sílu a zbraně, bojuj s tím nebezpečím lvy, ty kři, možná cizí kmen, nebo když máš jenom sílu utíky a když nemáš ani jedno, ani druhé, tak se schovej. A takhle se zrodil stres. Stres rozhodně není brainstorming, anebo biznis plánování, ale stres je o přežití. Jo. Takže teda ta opice. Problém s tou opicí je ten, že ona je až desetkrát rychlejší než ten logik. Jo. Takže ty, když nepodpoříš tu logickou mysl, tak ta opice ti v podstatě velí. Jo. A jsou vlastně takové věci, anglicky se to říká FOPO, Fear of Other People Opinion, že ty máš strach z toho, co si řeknou ostatní lidé, když selžeš. selžeš jo. Protože ta opice je vycvičená, to je z minulosti, když vlastně někdo selhal, udělal nějakou chybu a náčelník toho kmene řekl, hele, ty jdi mimo naší tlupu, tak zemřel hlady. Takže my hluboce v podvědomí máme, že když třeba ta investice nedopadne dobře, že zemřeme hlady, což je nesmysl totální, ale to je evoluce, taky nám to přinesla. A vlastně ten logik, ten umí rozlišit, jestli je to pravda nebo ne, je pomalejší, protože je ten profesor, který to jako zkoumá a chce, aby jsme vyhráli, chce, aby jsme se posunuli někam. Takže příklad. Je velký rozdíl, Libore, mezi tím, když si řeknu, já mám strach, tak v podstatě ty vypínáš toho logika a říkáš, já souhlasím s tou opicí, mám strach. A když si řekneš, já pozoruju svůj strach, protože když si řekneš, já pozoruju svůj strach, tak si můžeš říct, co ten strach spouští. Logickou otázku položit a ty zjistíš často, že je to úplný nesmysl. Já koučuju eh, řadu vrcholových sportovců, dám příklad. Toho. Brankář, že v hokeji nebo, nebo ve fotbale, když dostane góla tak ta opice spustí smyčku. Dostal jsem góla, je to moje chyba a proto mužstvo prohraje celý zápas. Z čehož je pravda pouze ta první věta. Ty dvě jsou nesmysl v tu chvíli. Jako může to být, ale jako nemusí a to, že je prohraju zápas, tak je nesmysl. A pokud funguje ta logická část mozku, tak ty zjistíš, je to nesmysl. A máš vlastně vyváženou tu logickou, racionální část myšlení s tím emočním. Pokud nám převažuje to emoční... Tak se lidi prostě neustále bojí. A sebedůvěra je o tom vlastně věřit sám sobě, jo, jako, vyrovnat se s úspěchem, ale i s neúspěchem, ale sebedůvěra sama o sobě nezajistí automaticky výhru nebo úspěch. Sebedůvěra ti zajistí, abys byl nejlepší verzí sama sebe v ten daný okamžik, aby si podal optimální výkon. Možná, že ten druhý sportovec, anebo někdo bude na tom trhu, bude lepší pořád. Jo? Ale ty podáš tu chvíli ten optimální výkon ale na to. Musíš mít pod kontrolou prostě ty emoce, tu emoční část mozku, tu opičku. Uh -huh. Honzo, ty si řekl jednu zajímavou věc a to je selhání. Že ti lidé se vlastně bojí svého vlastního selhání hmm. a to, že vlastně bude pranýřovat okolí anebo že budou pranýřovat, nebo že se budou pranýřovat sám sebe. Jak to teda je? Bojí se toho okolí nebo se bojí vlastního názoru, vlastní myšlení? Uh, no, oni se bojí udělat chybu, jo, protože jakmile jsme udělali v minulosti chybu, tak to často znamenalo právě, že nás vyčlenili z té tlupy kdysi. Uh -huh a konec našeho života. Takhle to máme na hraní v tom podvědomí a bojíme se chybu udělat. To, co víme od neurovědců, že chyba má, my se úplně nejvíc učíme. Ty, když uděláš totiž chybu nějakou, ve sportu, v biznesu, kdekoliv, tak vlastně tvůj mozek vygeneruje takovou špičku neuroadrenalinu, která říká, tohle je důležitý, to si musí zapamatovat. A pokud vlastně tu chybu zpracuješ a poučíš se prostě z toho, tak jdeš dopředu. Já všem lidem říkám, když chtějí vlastně vybudovat to, Uh, růstové myšlení, protože spousta lidí chce být perfektního. A ten nesmysl, nic, nic není perfektního. Excelence je o něčem jiném. Excelence je o tom, že v tuhle chvíli jsem nejlepší verzí sama sebe. A teďka jak na to? To je o tom růstové myšlení. To je o tom, že si každý den večer můžu říct, připomenout, co jsem udělal dobře poučit se z toho, co jsem dobře neudělal a představit si, jak to budu dělat dát. A to, co to dělá s tou hlavou, tak se vylučuje vlastně dopamin, který je reward hormon, že tě jakoby pochválí za to, co si udělal, jo? A, ale současně říkám dobře a tohle to jsme se naučili nový, ale ten dopamin motivuje, ten motivační hormon, že ty v tom pokračuješ ještě dál, jako, že, že, ten den uzavřeš, ať dopadne jakkoliv v podstatě. Jakou roli hraje vlastně důležitost mentora? Protože ty máš svý klienty, koučuješ je, já mám svý klienty, ty děláš biznis, práci, sport, já dělám vlastně nemovitosti a biznis. A není to vlastně jako protiřečení, že my potřebujeme, aby ten klient udělal tu chybu a my mu říkáme, ne, ne, tu chybu nedělej, mysli takhle, udělej to takhle. Uh, v podstatě ono, ono tak není, jo. protože já vysvětlím, já v sobě kombinuju kouče a mentora. Mentor je někdo, já mám obrovské zkušenosti, 20, prostě dva let v globální ekonomice na top funkcích a tak. Jo. A, a, teďka vlastně dělám sport s dětma dělám a dělám vlastně s dospělými odemykání toho lidský potenciálu. Napsal jsem tři knihy. E, jo a tak. A vlastně mentor je ten, který předává z té zkušenosti. Když ty lidi koučuju, tak já se jich vlastně vyptávám. Já mám takovou prostě metodu. Byla metoda Johna Whitmora, kterou já jsem rozšířil. To byl zá, závodník a u bylo. Já jsem ji trošku rozšířil prostě. A, a tou metodou vlastně ty lidi koučují. Takže se jich vyptávám a vlastně to koučování je de facto jako by to vyptávání. Ve finále se stejně kombinuje mentoring a koučování, jo? prostě to je důležité. Ale mým, mým cílem je, a je to úplně jedno, jestli je to sedmiletý dítě nebo olympijský vítěz David Svoboda, který byl můj první sportovec, tak mým cílem je to, aby ten člověk lépe poznal sám sebe, aby si uvědomil, kým je aby si mohl říct, kým být může, kam může jít dál. Jo. Protože spousta lidí jde úplně naslepo, někam prostě se vydá na nějakou cestu. A to je jako Alenka v říši divu, když nevíš, kde seš, tak nevíš, kam jako máš jít. Jo. Prostě to tak je. Takže ty musíš zjistit, kdo seš, jo, jaký máš talenty, co tě baví, co tě dostává do těch stavů flow, co tě baví, jak se dostáš k tomu optimálnímu výkonu. A pak si říct, co chceš dělat dál. Jo. Protože Úspěšný a šťastný lidi v jakékoliv činnosti mají tři charakteristiky. Ví kdo jsou. Ví, co od toho života očekává a umí udělat takové rozhodnutí, že využijou to, kdo jsou, na to, aby dokázali, co v životě chtějí. A ten problém je ten, že dneska my ty děti ve škole učíme všechny možné věci, všechny možné věci o různých lidech, ale ve škole se nedozvíš téměř nic sám o sobě. Ty mi vlastně přihráváš do prázdné brány, mě se vozvala před půl rokem slečna, mladá dáma, 20 let dělala něco, co jí úkrutně nebavilo. Chtěla změnu, Jasně. dělala to navíc v zahraničí, vrátila se do České republiky a ona říká, Libore, já jsem 20 let dělala něco, co mě nebavilo, chci dělat něco, co hmm. mě baví. Vždycky to byly nemovitosti, pojď mě naučit, jak to mám dělat. Jasně. My jsme vlastně, nebo já jsem tu holčinu hmm. zakotvil, ona si vlastně sáhla na to, hmm? s, na to poznání. A udělali jsme si nějaký strategický plán, co chceme koupit, jak budeme vyjednávat, Jasně. jakou to má mít ekonomiku, čili nějaký business plán. A ona mi před týdnem volá a píše, že se jí podařilo koupit činžovní dům o 50% levněji, než je cena na trhu. A ta holka mi vlastně před půl rokem desetkrát řekla, já to nezvládnu, hmm. já na to nemám, mě banka nepůjčí, já to nenajdu, já to nevyjednám, nemám s tím zkušenosti. A vlastně to jenom ukazuje na to, že za tím úspěchem je jenom a jenom hlava. Je to, je, je to tak, jo. protože člověk funguje většinou tak, ty si dáš velký očekávání, že já chci prostě koupit něco, jo, neprostě, anebo vyhrát olympiádu. A ta realita tam ještě není. Jo. 90% lidí si začne snižovat to očekávání. A proto já taky říkám, máte navíc, než si myslíte, protože ta opice ti uměle snižuje to, kým ty uh, můžeš být, protože říká, hele, neriskuj tolik, oni tě pomluví, jo. To je jako když za, v zápase nějakým ligový hráč nedá gól a že jo, tak, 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 je stejný, jo, prostě. Tak to je. Jo, ty, ty borci, ty opravdoví borci, jako jdou a pracují na té realitě. Přibližují tu realitu vlastně tomu očekávání. Já jsem byl měsíc na tréninku u Tima Grovera, který 15 let byl osobním koučem Michaela Jordana. A on říkal, mistři dělají tohle, že, že vlastně posouvají tu, tu úroveň, kde jsou, tomu očekávání. Opravdový legendy Dělají tohle. Zvedají to očekávání, současně zvedají tu, tu realitu. Neustále si zvedají to očekávání. A to, že realitu začnu zvedat, nebo neopak mi bude klesat, za to pořád můžete amygdala? Jo, jo, za to, to je přesně o tom, jo. Protože ve finále je to, ty můžeš mít dva druhy myšlení v zásadě, jo. Je to fixní myšlení, že jsi perfekcionista. A to, co my víme o mozku, perfekcionisti, když jsou úspěšní, tak ten mozek generuje takový špičky dopaminu a zase to spadne na tu základní úroveň po tom úspěchu. Vlastně. Problém je ten, že když ty ten úspěch nezažiješ, tak oni to často vzdávají, protože ta základní linie toho dopaminu, který ty potřebuješ, který tě udržuje v tom, že máš chuť to dělat, tak padá. Na druhou stranu ty lidi, kteří si zamilují ten proces, ty nemovitosti, jo? prostě to, to, že jsem realitní maklé, že třeba pomáhám lidem, aby měli kde bydlet a tak dále, když zamilují ten proces, tak tam se negenerují ty špičky, ale posouvá tenhle ten vlastně jakoby proces, jo? to, že to mám rád, tak to posouvá tu základní linii toho dopaminu. A proto to dělají dlouho. Proto třeba Jarda Jager hraje v 50 letech hokej, protože má obrovský emoční pouto k tomu, co dělá. To je rozdíl mezi výsledkem a výkonem k dlouhodobě dobrým výsledku vede prostě výkon, když se zamiluješ to, co děláš. A to je, to je právě to růstový myšlení té o té excelenci. Být každý den lepší verzí sama sebe. A pokud si to, na tohle člověk zvykne, tak najednou začneš vidět, každý den se posouváš, i když uděláš prostě nějakou chybu. Já, já tady se rozjíždělo, to, ono to začalo v Americe jako hnutí, Fuck up nights. Okay. Jo, jako. A tam si musel hovořit o tom, co si prostě posral v životě. 20 minut si musel hovořit jenom o svých jakoby, chybách. Jo. Protože lidi se tohohle z toho boje. Já třeba... Jsem kluk, který vyrůstal na vesnici, z vejšky mě málem vyhodil, dneska učím třeba na Harvardu, na Stanfordu, na MIT, na takových prostě školách. Jo, deset let jsem dělal s Billem Gatesem. A vůbec to není o tom, jaký, jaký prostě, v jakým seš prostředí a tak dále ve finále. Je to o tvých rozhodnutích a ve finále je to o tom, se prostě nevzdávat, jo. Jsi krok za krokem jít dopředu, jo. Jako, a v momentě, kdy tohle to vlastně, a, mít rád to, co člověk dělá, v momentě, kdy tohle začneš dělat, tak ta opice občas stejně vyskočí, ale ty řekneš, to je ta opice prostě, vlastně. jo, jako, jo, prostě, mě, mě, na mě opice akorát prostě uh, vyskakuje, když třeba někdo blbě předjíždí a tak, ale to, to si, to už mám naučený, že se řekl dilí, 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 že to prostě vydilí to, jo, ale jinak jako jsem docela vyklidněný. Potvrdu, mě vlastně před, před rokem pozvali uh, na vaše E do Prahy, no. kde jsem přišel do Auly, sedělo mi tam 200-300 studentů a já jsem to chtěl pojmout trochu netradičně, no. takže jsem vlastně od samého začátku řekl, ptejte se. A přišel první dotaz, a, že to je jednoduchý se tady postavit, když už to mám vybudovaný, že jsem všechno udělal já, dobře. Přesně, no. A já říkám, pojďme se na něčem zamyslet. Já vám řeknu jednoduchou statistiku. Já o sobě vím, že 70% věcí, na které jsem sáhnul, tak jsem posral. No, jasně. A to je, to je o to, co, jak to člověk zpracuje, tu minulost, ty chyby. Přesně. A tak jsem vlastně začal ukazovat, že to, co vidí, je nějaký úspěch. A jedno, jestli je to svoboda, peníze, biznis a tak dále ale nevidí to, že jsem vlastně byl úspěšný v pouze jako ve velmi malém množství procent a to velké množství těch procent, kde jsem udělal chyby, tak vlastně sloužilo k nějakému procesu učení se. A to, že jsem si řekl, OK, tak tudy to nejde, no tak půjdu tudy. Je, Je to tak. Já, že jo, koučuju mimo, mimo jiné třeba nejlepšího českého tenistu Jirku Lehečku, který se dostal ze 650. na 59. místo za rok a něco úžasného. A já mu vždycky ale říkám, Jiří, tenis je sport lůzru. A on říká, co, co ti myslíš? A říkám, tak když tam hraje 64 nebo 128, tak vyhraje jediný. A ty na té cestě, ať už vypadneš ve čtvrtfinále, v semifinále, já nevím, v 16, tak si musíš vzít z toho turné vždycky to nejlepší, aby se posouval prostě dopředu. I ty nejlepší hráči spousta zápasů prostě prohrává. První desítka vyhrává pouze 57% prostě balónu, takže 43% ztráce. A když, když, půjdeš, když půjdeš do první 50, třeba 40 až 49, ty ještě pořád vydělávají solidní peníze, tak tam prohrávají víc balónů při té hře, než vyhrávají. A stejně prostě tam jsou. Jako, o tom to je? Hezká to, hezká to statistika, hezký <těk> přirovnání. Já vlastně udělám krok na zpátek. <těk> A podívám se ještě do řad mých klientů, s kterými na začátku já si vždycky sednu a poslouchám je a přemýšlím, jestli je umím uchopit, jestli, jestli. oni umí uchopit mě. A velmi často se mi stává, že ti lidi chtějí, ale to prostředí, v kterém žijou nebo s hmm. lidmi, který se stýkají, tak uh, cítí jako obrovský tlak. Nechoj do toho, nedělej to, neinvestuj, šetři ty je. peníze. A vlastně ty lidi se nechají jako demotivovat a infikují si hlavu ostatníma lidmi. Já jim říkám, ale ty ten život žiješ, to je tvoje cesta. Jak mají tyhle ty lidi hmm. pracovat s tím prostředím, nebo jak to mají uchopit? Uh, hnedka, hnedka odpovím. Jo. Já, když jsem chodil do školy, tak jsme se učili, že geny je něco, přes co nejde vlak, že to je takhle namalovaný, jako, jako blueprint, plán, jak se, podle kterého se bude žít život. Jo. Jenže pak přišli lidi jako Bruce Lipton a zjistili, že existuje něco, čemu se říká epigenetika, že 95% genů, s kterými se narodíš, uh -huh. tak ovlivňuje vlastně to prostředí, jak ty přemýšlíš a tak dále. Uh -huh. tak. To, to znamená jakkoliv, protože tvůj mozek je nějak zadrátovaný. Já řeknu, co to je zadrátování. Se narodí člověk, máš 100 miliard mozkových buněk, ty se začnou propojovat takovými spojkami, kterým se říká synapse. A každá ta dovednost je reprezentovaná nějakým vlastně synapsem a tak. Jo. Ale samozřejmě, že ty tam prostřednictvím těch synapsí máš nahraný i některé negativní programy z dětství. Třeba neriskuj tolik, nebo co si řeknou ty ostatní lidi a tak dále. Jo. Ale to, co je důležité, že existuje neuroplasticita, což je schopnost toho mozku, přepřáhnout ty synapse na základě toho, když ty změníš prostředí, začneš nějak přemýšlet a tak dále. Takže pokud třeba je to vaše prostředí negativní nebo se bojejí v té rodině, tak zkuste prostě se koukat, já se učím od lidí prostě z YouTube, jo, jako a, a tady v Čechách to jsou všechno prostě američani nebo prostě lidi, kteří jsou nejlepší na světě. Málo kdy, třeba kdyby to byl hokej, tak jágra je asi jeden z nejlepších na světě, tak se učím od Jágra, ale ty věci, co to, tak to je prostě někde jinde, jo, a vezmu to tak, že vezmu toho člověka a sjíždím ho třeba měsíc, pak třeba k němu jdu i na nějaký trénink online nebo tam zaletím a tak, jako jo. a to je dneska možný tohle, jsou podcasty, je všechno možný prostě, jo? a v momentě, kdy kdy ty to začneš vlastně vstřebávat, tak díky tomu, že existuje něco, čemu se říká zrcadlový neurony, mm. že ty vlastně zrcadlíš to okolí, tak začneš najednou přemýšlet o tom, ten člověk jako je super, ale není to tak nic neobvyklého, jak on přemýšlí nebo co dělá. Je to akorát o týdřině, já ten talent mám taky. A začne se měnit ta neuroplasticita. Jo. Takže o, o tom to je. Jo. Jo, prostě, já jsem nedávno dal takovej, takovou citaci na Instagram, že vlastně nasrání se šíří desetkrát rychlejc než pohoda, proto se vyhýbejte ve svém životě debilům. A to zatím si stojím, to jsou jako tvrdý data, scientific, vědecký, který, protože ten mozek desetkrát rychleji šíří prostě tu negativitu. A když, když si, to jako, jo, že když, když, ti někdo říká, jsi dobrý, tak jako dobrý, a když ti někdo říká, hele, to nedáš, protože tohle, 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 tak si to daleko díl prostě jako pamatuješ. A proto je, je, je dobrý mít lidi, který ti dají jasný zrcadlo, ale řeknou ti, správná zpětná vazba je, co mám dělat dál, v čem mám pokračovat, co mám přestat dělat, co mám začít dělat. To je zpětná vazba, která podporuje tu růstový myšlení a která tě tlačí dopředu. Jo. Když prostě trenér začne tomu týmu nadávat a pak řekne, ale celkově jste hráli dobře, tak tohle to už vůbec neslyší ten konec. Já použiju, použiju tvou parafrázi, uh, panenko, se dávej v koutě. Ano, má panenko, ano, se dávej v koutě. Já vždycky říkám, Těm mladým klukům, který tam vlastně jako vidím v pozadí, ty maminky, no. řeknu poděkuji mamince, řekni, že seš rád, tak, že má no. o tebe strach. A, a, ale vy vlastně každý jste úplně jiná generace, vidíte úplně jiné možnosti. Ona poslouchala někoho, ty posloucháš někoho jiného, Jsi sám zodpovědný za ten život, udělej ten krok. Navíc máš tady zkušenější lidi, máš zadní vrátka, celý se to plánuje strategicky. OK, ta chyba může přijít. Tak prostě přijde vyřeší se, poučíme se a jdeme dál. Je, je, je to tak, jo, protože člověka jako neformulují ty ostatní lidi ale formuje ho to rozhodnutí prostě, který udělá. Jo? Já vždycky říkám, sedávej panenko v koutě, budeš li hodná, najdou tě. To je přísloví, to je prostě zločin na duši českého národa, jo? Prostě, protože kdyby Popelka nešla na ples, tak má hovno a ne prince. Ona udělala rozhodnutí, racionální rozhodnutí, že bude dobré jít prostě na ples. Jako, jo? Samozřejmě, že jí pomohly ty voříšky a tak dále. Jo? A, a, tam ty holoubci. Jo? Je to pohádka. Jako, jo? Ale takto to je, je, to, je to o naši prostě rozhodnutí. A bohužel některé ty pohádky, jako říkat, se dávají panenko v koutě, budeš nehodná, to jako kdyby ta popelka se rozhodla, tak já si postavím v hlubokém lese McDonald a on tam přijede ten princ a koupí si Happy Meal a odveze si mě na koni na ten zámek, jako to se nestane prostě, jo. Štěstí už jako se musí naproti, prostě asi tak, jako. Jo, dneska svět je totiž, já říkám jednu věc, je svět je over informed but under focused. Ten svět je přeinformovaný, ale vlastně my máme čím dál tím větší uh, neschopnost se dobře soustředit, mm -hmm. což je taky důležitý. Jako jo. A dneska, pokud se chce člověk prosadit, tak jsou daleko větší možnosti, protože máš svět online a mm -hmm. všechno to frčí dál. Ale tý konkurence je samozřejmě daleko víc. A, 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 a na druhou stranu jsou tady prostě lidi, děti, studenti z Ázie, který ještě nejsou ty naše děti v té západní hemisféře, Amerika, Evropa. Austrálie, Kanada, jsou členy, většina z nich, střední vrstvy. Ty děti v Asii nejsou, proto mají úplně jiný tah na bránku. Já když to vidím, já, já jsem třeba už dlouhou dobu vlastně uh, executive in residence na tom, jo, což je jako hostující profesor na INSADU. to ten nejlepší MBA na světě. A vždycky prostě mám tam nějaký, nějakou lekci a pak koučuju po půl hodině vlastně ty studenty. A z těch deseti, který koučuju, tak je většinou osm z Ázie, že mají daleko větší zájem, než prostě ty, když, no, my máme nějakou školu nebo něco. Dobrý, fajn, jo, jako, ale tam je to vidět. A je to vidět pak i na té na tý kvalitě, co z těch škol vychází. A co dělá v té hlavě ten drive? Je to pořád ta amygdala, nebo je to jako no, chtít to, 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 co, to, co dělá vlastně ten u těch Aziatů, co dělá ten drive, je jednoznačně to, protože oni mě, když, Oni říkají, protože to není jenom tady, že začínali vlastně v těch stánkách a tak dále. To je všude po světě tohle. Takhle to je, že jo? Čínská čtvrt nebo vietnamská čtvrt nebo malajská čtvrt a tak dále. Oni mě říkají, ty studenti, my jsme viděli, jak táta s mámou tvrdě dřeli a my se chceme prostě učit, rozjet ten biznis a tak dále, aby jsme prostě se nemuseli tolik aby jsme se měli dobře, mohli cestovat a tak dále. Ale je to, je to, je, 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 je to daný tím letím. Je to daný samozřejmě prostě uh, tou kulturou ale na druhou stranu je to daný i tím, a já to vidím třeba i u té starší generace manažerský, ty, ty azijský manažeři umí daleko lépe odpočívat. Oni dřou, makaj, ale pak umí dobře meditovat, dělat jogu, taiči, či takovéhle věci, při kterých ty si odpočneš. Jo? Jako, protože lidi v minulosti lovili, pak si odpočali, lovili, odpočali. Takovýhle stres tě naopak jako pozbuzuje. Jo, to je jako, když jdeš do fitka. My, jako v té západní svéře, lovíme, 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 a pak přijde vyhoření třeba nebo něco takového. Ten odpočinek je taky důležitý. Hmm. Jo, skvělý. A já jsem profesionální sportovec, bývalý, ty, koučuješ sportovce, sám seš sportovec, a my vlastně dneska víme, že bez fyzického tréninku ten sport nejde dělat. Hmm. Ale vlastně posledních 10, 20, 30 let intenzivně vidíme, že se nesmí trénovat jenom tělo, ale Jasně. že se musí trénovat i hlava. A já vlastně se snažím říkat všem lidem, klientům a šířit okolo, trénujte svoji hlavu. A vlastně. Mně nezbývá nic jiného, než trénovat tu fazolku, tu opičku, tu amygdalu aby ta hlava byla vytrénovaná a aby vlastně tam byl nějaký balans tělo yes, a hlava. Protože asi sám potvrdí, že můžu mít skvělý tělo, ale pokud nefunguje to, hlava. To jsou, to pak jsem jim těm sportovcům, ve sportu říkáme tréninkový typy, že pokud člověk není pod po tlakem, že jo, pokud třeba hraje monopoly, takovýhle, je to fajn, jako, jo, ale prostě jakmile do toho v tom nemáš jako vlastní prachy nebo jo, vlastní čest, jo, já jako, do, toho, co já dělám, tak nedávám z ní peníze, ale svým způsobem prostě, když někoho jako nějakého sportovce, a on zrovna nevyhraje, no tak to musím vzít sám na sebe, jako, jako to bere on. A to je správný prostě, jo. Takže tohle rozhodně tak je, jo. Protože a děláš jakoukoliv činnost, podle mě, tak je to 20%, že jo. Honza uh, Pirk, můj dobrý kamarád, tomu říká třicflajš, jo, kardiochirurg, že vlastně to je ta dovednost. Ale pak ten zbytek těch 80% je opravdu o té hlavě. Jestli, jestli ty budeš schopen, Libore, vlastně v těch kritických okamžicích podat ten optimální výkon. To všechno, co se naučil v tom tréninku, nebo i při těch monopolech, což je super hra mimochodem, jo, jako, jo, ne, nebo já jsem četl všechny z toho tvýho oboru Kiyosaki knížky a to je asi každý vlastně to, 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 to zná, jo? Tak to je super, ale pak jako je to něco jiného, protože ono přece jenom, když už do toho jdeš vlastní kůží, jakoby na trh, jo? to je jako zpěvá, když prostě zpívá někde doma a pak tam má najednou 10 000 lidí, jo? Jako, tak prostě je, je to to. Takže tohle je nutný a je nutný to, co je důležitý, zpracovat, protože pravděpodobně na začátku to nebude všechno jen úspěchu. Hmm. Důležitý je to, jak ty zpracuješ tu minulost, ten neúspěch, protože z jakýhokoliv neúspěchu ty se můžeš vynořit jako hrdina. Ty to zpracuješ, to není o tom, prostě uděláš nějaký průšvih a to není o tom, že ho vymažeš z té paměti. Ne. Ty to musíš emočně zpracovat, musíš si říct, prostě, co se z toho dá naučit. Já jsem prostě zažil, byl jsem čtyřikrát nejlepší manažer Microsoftu, prostě to je, asi, nikdo to nedokázal v celé historii, zatím takhle čtyřikrát za sebou, a takže super úspěchy. Ale zažil jsem totální propady, jsem před deseti lety měl šest měsíců depresi těžkou mm. a tři měsíce na blázinci. A když jsem z toho vylez, tak samozřejmě jsem mohl jako plakat, co se to stalo, já nevím, co to se na sebe neudělal. Já jsem řekl, ne, tak co si z toho můžu vzít? A já jsem vlastně začal popisovat, co se v tom mozku děje, když jsi prostě v háji. Mm. Jako, jo. a že jo, samozřejmě to konzultuju s Cyrilem Hešlem, <laughs> aby to nebylo jako blbosti. A to mě strašně i dalo. Prostě pro tu práci kterou dělám teďka hmm. jako, jo. Takže ty se, ty se můžeš když to zpracuješ, jo, tak se vynoříš jako hrdina. A tomu se říká posttraumatic growth, že jako rosteš. Hmm. Pokud to ale nespracuješ. Pokud třeba některý trenér říká, hoď to do koše, tu to. to je špatně. Jo? Protože do koše se to nedá hodit. Jo? Ty, ty najednou, když se ti daří, tak v pohodě a když se ti nedaří, tak ten zážitek vybublá nahoru. Takže ty trpíš jednou, když se to stane, a pokaždý, když si na to znovu vzpomeneš. Jo? Tomu se říká post-traumatic stress disorder. Často to mají vojáci, kteří se vracejí z války. Mm -hmm. Podle to. Já teď trošku uhnu. Pro mě je to srdeční záležitost a já se snažím vlastně podporovat děti malí, mm -hmm. ale i třeba děti z dětských domů ten je 15-18 a já dneska vidím, že když za mnou přijde kluk, tak já okamžitě poznám, jestli on na tom má nebo no. ne. A protože se zeptám na rodiče. V, on, v okamžiku, kdy tam má dobrý zázemí, tak vlastně přebírá ty správný vzorce a funguje yes, to. Yes. A v okamžiku, kdy tam tohle správný zázemí není, tak ty děti vlastně s tím jdou s nějakým handicapem hmm. už do toho světa. A ty vlastně uh, si napsal knížku o demikání dětského potenciálu. No. Já všem doporučuju, ať si ji přečtou, protože. To je pro dospělý nebo pro trenéry. Jo? Luděk Bukaš mladší napsal, tohle je prostě jednička, to se musí každý trenér přečíst. Oni vždycky oni jako vytřeští oči, proč si mám přečíst knížku o demikání dětského potenciálu? Protože já říkám, to je o rodičích, to je, je, je to to o dospělých je, lidech. Jasně. A je to jenom lehce přenesený jo, na děti. Vaše děti je vaše hlava, jo. Je to tak. No, tohle, tohle to, co ty říkáš, protože já pracuji hodně, že já koučuju Veroniku Kašákou, která vyrůstala v dětském domově a má nadační fond, takže s těma dětma jako pracuju. A my se tam vlastně snažíme, co nejmí, a aby jsme je prostě nelitovali, protože lítost a sebelítost dělá z těch dětí oběti. Najednou nastartuje, já jsem prostě méně cený, méně ceny a tak dále, jo. Stalo se mě na jednom ze seminářů, že mě napsala vlastně Sárinka, který bylo 15 let, že pochopila, že nezáleží na tom, kde máme v životě startovní bloky, na čem záleží, je to, kam dohledne naše mysl. A to je přesně ono. Jo. Ano, oni se na to můžou dívat tak, jako já jsem vyrůstal v dětsáku a tak dále. To je pravda. Ale co když prostě tohle, že vyrůstali v dětáku, že byli v nějakém prostě týmu a tak to, tak je výhoda pro to prostě, jo, rozumíme si. Vzít si z toho to nejlepší. Ano, ten zážitek je takový, jak je. Já jsem z toho prostě bláznice, když jsem málem zemřel, jako, vzal to nejlepší. A to je to, že vím, jak přesně funguje ta opice prostě, jo, jako. A jak se vlastně ta amygdala chová. To se nedá naučit z knih, to musíš prožít, tohle z toho prostě. Honzo, ty jsi mě nahodil na, na myšlenku, a to je, já to nazvu anglický leadership, ale je to vlastně generální manažer svojí hlavy, a teď je úplně jedno si manažeruji já svoji hlavu nebo celý svůj tým. A je to jako velmi důležitá procedura, proces v naší hlavě. Zkus mi něco říct. Určitě, ať už manažeruji sám sebe, anebo manažuju ty ostatní lidi, tak ty nejlepší vlastně lídři, mají schopnost rozumět sám sobě. Já když budu rozumět sám sobě, tak teprve tehdy můžu porozumět Liborovi. Jo? I v obrácení to nefunguje, protože nemám proti čemu porovnat. Já musím totiž říct, v čem jsme stejní, v čem jsme jiní, v čem jsme podobní a tak dále. Takže sebeporozumění a porozumění těm ostatním je základ. Jo? Když už máš nějaký lidi a rozumíš jim, tak můžeš zjistit, co jsou jejich talenty, na co jsou fakt dobrý, jo? A, jako, a, a vlastně spo propojit ty talenty těch lidí, že moje talenty budou pokrývat tvý slabiny a obráceně, takže tam bude obrovská synergie, udělat vlastně synergie v tom týmu a za třetí ty lidi inspirovat. Jo? Co znamená in spirit v latině, znamená v duši. A ty můžeš inspirovat vizí. Jo? Vize je obraz světa, který ještě neexistuje, ale oni mu uvěří. Ty můžeš třeba inspirovat tím, vybudujete si obrovský prostě biznis, to ještě v tu chvíli neplatí, ale v momentě, kdy oni začnou věřit tomu, co věříš ty, tak ti začnou následovat. Ten lídr není o tom, co máš na vizice, ale kolik lidí tě následuje, kolik lidí jde za tebou. Jo, prostě. Takže tohle jsou pár věcí, který člověk musí mít v hlavě. Já jsem vedl týmy na začátku, který měl čtyři lidi, pak prostě to byly mnoha tisícový lidi a mnoha miliardový biznis v dolarech. Jako, jo, a, ale ono to pak škáluje, jo, protože ty, tam je jeden, jedna velká věc, já když kouču nějaký startupy, tak v podstatě 9 z 10 startupů zkrachuje. Jo? Jako to je, ne, ne, že bych já je jako koučoval, ale to je prostě obecně takhle, to je obecně daný. A teďka, kde já vidím ten hlavní důvod, že ty lidi jsou docela dobrý na to, aby řídili tu první vrstvu, ty lidi jakoby napřímo. Jak má, jakmile máš řídit manažery, uh -huh. tak je to úplně něco jiného, protože ty musíš budovat organizaci, kde budou další lídři. Ale jak jakmile už uděláš jednu úroveň těch manažerů, tak udělat třeba další tři je v pohodě. Jakmile to zvládneš, tak to, tak to škáluje celý. A tohle je prostě základ. Jo. Uh -huh. Většina těch firm nemá problémy z toho důvodu, že by byl špatně technologický, ale prostě neumějí pracovat s lidma a nejsou schopní, když tam je třeba exponenciálně narůstající příležitost, která je ohromná, tak nejsou schopný tu příležitost prostě sledovat, a přijde někdo, převezme, anebo prostě převálcuje a tak jo. to je e, e, velice důležitý, jo, protože e, Daniel Goleman, což je vlastně profesor na Harvardu, tak hovoří o tom, že úspěch je 20% tradiční inteligence a 80% emoční, která se bohužel ale neučí. My učíme lidi, co je okolo nich, a neučíme, co je uvnitř těch lidí. Takže tohle to, tohle to taky. A teďka samozřejmě, jo, šéf, jako lídr, manažer, to není pro každýho, jo. protože ty, když jako jdeš nahoru, jako na tu pyramidu, na tu horu, tak jako dobrý, no. Ale tam nahoře seš potom sám, jo, A tam fouká jako vítr a jsi za, za ty věci zodpovědný a tak dále, jo. A mně se zdá, že dneska vlastně tu uh, zodpovědnost bej lídrem chce na sebe vzít čím dál tím menší počet těch lidí. Je to třeba vidět ve sportu, že poměrně málo vlastně, ať už jsou to holky nebo kluci, uh, můžou dělat kapitánku nebo kapitána v těch družstev. Mě se velmi často ptají obecně lidi a mý klienti, proč to dělám. Já jim říkám, baví mě to, vydělávám si peníze, ale jedna z věcí, kterou já tam cítím, je pro mě nějaká adrenalin nebo mm, zodpovědnost. Mm. Protože ty počty jsou jednoduché. Já mám 250 klientů. S těma klientama jsem proinvestoval 2-3 miliardy korun. Jasně. A já prostě na sebe, na sebe cítím v obrovskou tíhu, ale mě to baví. Mm. Mě to jako naplňuje, mě to dodává energii a to je to, co mě vlastně posouvá, no. proč si úspěšný. s tím ty, klientem. Nejsi popsal vlastně flow, jo? protože ty psychologové, ne. když v minulém století začaly jakoby víc zkoumat, kdy člověk podává optimální výkon, tak přišli s pojmem flow. Flow jsou okamžiky, kdy já dělám něco, co je velmi namahavý, riskantní, ne. co se si popsal, a na druhou stranu mě to strašně baví a využívám svý přirozený talenty. Jsem to, jsem to autenticky a V tom flow je vypnutá opice ta opice dříme, a seš vlastně tady a teď soustředíš se že seš v tom přítomném okamžiku. A pokud jsou lidi ve flow, flow umí dobře vysvětlit ten úspěch lidí, když dělají něco, k čemu mají to emoční pouto, i když je to těžký, tak podle studie McKenzie je člověk, ale i organizace, která je ve flow nějaký tým o 500% produktivnější, o 450% se rychleji učíš a o 400% jde nahoru kreativita. Mm. Důvod je ten, že v tom flow jsou zapojený do té činnosti všechny smysly. Ty se rychle učíš. To je vlastně Jana Amos Komenský škola hrou. Ten tam říká, když jim to řeknete, zapomenou to. Pokud je do toho zapojíte a tím zapojení myslí, zapojení všech smyslů těch dětí, tak to pochopí. Mm. A to je přesně ono. Smělý. Jo. Přátelé, pokud vás baví nemovitosti, pokud v tom vidíte svoji budoucnost, nebojte se udělat ten kru, krok. Za všechno může opička, fazole, amygdala. A je úplně jedno, jestli máte 200 tisíc nebo 100 milionů korun. Je to o té odvaze, je to o tom prvním kroku, je to o nastavení té hlavě a je to o té odvaze. Je to, je to, přesně tak, protože svět je plný kopií, ale jenom originály píšou historii. Já myslím, že nechcete být kopí, ale chcete být ty originály. Honzo, děkuji, že si přišel. Děkuji.